já jsem Anet, tohle je Agis a my jsme Aquarpes. Vyrábíme věci pro aktivní psy a jejich páničky, kteří mají rádi funkčnost a zároveň hezký vzhled. Vyrábíme pamlskovníky, misky na pití pro psy, kam jdeš, obojky a vodítka. Pamlskovníky jsem začala šít proto, že se mi žádný z pamlskovníků v obchodě nelíbil a zároveň mě neoslovoval svojí funkčností. A tak jsem ušila první, po něm další a když se líbil mým známým a kamarádům, tak jsem začala šít další a další. A pak to pokračovalo tím, že mě napadlo udělat misky pro psy. Pak už to pokračovalo obojky a vodítky a jde to dál a dál. Bali mau yo jeka Fatuma sera jamha ram para ram pa